Čauky mňauky, nazdar lidi. Vítám vás opět u bonusové hry ze hry Dům tisíce dveří Dlanzaraturstry. Minule jsme se zasekli v Linesce. Já jsem to mezi tím dohledal, získal jsem koště. Takže začnu hrát. Je jako ten Maria Pano. To je dílo fakticky. A tady jsem zapomněl sebrat tu kamennou helmu. Takže si vás... Aha, to je jenom tamto. Takže se vrátím do kurníku. Ta je to vodhravu. Ořech a poslední vejce. Takže to je ta minihra tisknout ve správném pořadí. A dokud mi to půjde, tak to budu dělat takhle a pak se podívám do strategické příručky. A teď už jsem z toho jelen. Tak se tam podívám. Když jsem to zvládla jednou podle té strategické příručky. A jako tady to dělám jenom tak, abych se zabavila. Teď jsem se sice nějak odmlčela, ale já jsem se úplně strašně soustředila. Jako teď jsem skončila kde? Jo, osmička, druhá nahoře. Tady ta nevedle jedničky. Ty krásu, ještě třikrát musím, to je strašné. A taky mě už to přestává bavit. Pět, šest, sedm. Osm. Devět. Rád si to udělám v plénem, protože teď jako nechci udělat žádnou chybu. Jo. Osm, devět, deset. Jo, 1, 2, 3, 4, to si pohádu. A teď už by to za chvíli mělo být, takže si počkáme. Super, fakticky ty vejce září. A další odznak. A ten by už měl být zřejmě poslední. Není. Tak mě ale dělá tam ořech ve verce. Doufám, že ho zase nebudu muset loupat jako věnice. A tady ne, tady ne. A tak tam mám poslední. Já to tady aspoň
Není takový jiná jako planeta, teda není jiná vůbec. A musím mluvit s Gabrielem. No a je z něj jde. Že ho nemusíme, jako zase nemusíme spěchat, je to jenom hra. Tak toto je strašný, že já pořádně nevím, jak si mám hejvat. Tak mám být druhý k tohle. Myslím, že to je strašný. Tak si přečtu další od toho. Já tu bohyni Luna, tak pardon, četla jsem to špatně. Vždycky jsem byl žádná legenda. A nikdy jsem neslyšel toho. Ostrov bohyně. I Dun se nachází. No, teď to nechápu, tam je napsáno Klun, tady je Idun, tak to Idun, Klun nebo. I Dun se nachází ve věčné muze. Mezi skalami a ústími zná. Tokami. Obývají ho mořští draci a létající ryby. Mnoho skutečných duší zemřel při hledání tohoto ostrova, protože podle legendy je to místo, kde rostou indonína zlatá jablka, strom roste v jeskyni obklopené nekonečnou zimou a plodí jedno jablko za 100 let. Tak to moc teda není. Ten byl smysnou online a je vléčen ze všech nemocí. Jedním způsobem nalézt ostrovem použít dračí oko, které schoval poslední bojovní chránící ten ostrov. Jakmile někdo připevní toto oko na loď. Loď ostrovu sama připlave. Tak to je dobrý. A už se nám našeho přeskočit, takže to přeskočím. A věda, tam je zrovna to drží oko, tak je dobře, že jsem to přečetla. To bylo celkem důležitý a zajímavý. Že to bylo dlouhý, netušila jsem, že to bude tak zajímavé, ale zajímavý to celkem bylo. A jdeme, takže si vychutnáme video. Kouzel návod, sama vesluje, ale to tam taky bylo napsáno. A to je zrovna ta část, kterou jste už viděli, ale viděli jste jenom tuto lokaci, takže žádná sláva. Jo, takže teď budeme sbírat ty prkínka. Takže budu lézt všude, sbírat ty prkna. A tady, ale nejdřív jsem si myslel, že je to tady taky rád. Já takže se vrátíme na ten ostrov. A vezmeme si, teda uděláme si ten žebřík. Věda. Takže... A teď mám pro vás takovou recenzi, nebo jak bych to řekla. Na jednu dobrou hru, takovou dobrodružnou. Jmenuje se Odysseus, dlouhá cesta domů. A prostě se ten Odysseus musí dostat domů a prostě kyklopové a takhle všelijaký ty fauny.
čarodějnice a takhle, takže tady máme tu kombinaci. A taky, že to Odisa natočím, tak jako, jestli vás to zaujalo, tak jedině dobře. A teď to nějak nepoznám, takže je to takový blbý. Tak na to mám dobře, protože jinak bych musela dělat všechno znova. Dobrý. A otevírá se nám huba. Jiný. A my nemáme čím rozklíčit zatím. Aha. Takže teď už. Taky ne. Musím se vrátit ke krbu a zapálit to, jestli to půjde. Počkat ke krbu nemusím a navíc by to ani nešlo. Takže si prostě rozsvítíme. A věda, rozsvítil se nám. Takže prozkoumáme. Nic, jenom zbytek. Já nějakým dodám ty věci. Ne, zatím nemám všechny, takže musíme za závěr hledat. Takže to musím proříznout. Když jsme jo M, tak to bych chtěla jako něco naučení. A možná čekejte, že takovýhle recenze, možná jako taková reklama na jinou hru budou možná častěji. Třeba to bude zrovna takováhle podobná nápověda s tím, s tou, nevím jak se jmenuje, ale bude to o těch bozních, takže tady máte ty připomení, nebo aby vám to bylo tak nějak jasný. Věda a poslední. A já už nemám moc času. Nejdřív to ještě seberu. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.